voda je základní potřeba pro všechny, i pro ty nejchudší. A není důvod, aby si z ní tvořil někdo zisk a ještě zisk, který odtéká do zahraničí. Díky tomu vlastně pouze chudneme. A možná tak pro zajímavost, v roce 2019 v kantonu Curych ve Švýcarsku voliči zrušili záměr místního parlamentu na částečnou privatizaci vodovodu. V tomto mém senátním volebním období bude v Praze končit smlouva s Veolí. Takže pokud bych se stala senátorkou, tak mám možnost chodit na zastupitelstva a aktivně tuto situaci řešit. A pokud víte, co máte řešit, tak je to podstatně jednodušší, než když hledáte, co před vámi skrývají. Mě mrzí, jak se vlastně se základní potřebou lidí, s vodou, která vyvěrá z naší země, jako proč by měl na ní si účtovat Španěl, Francouz, kdokoliv jiný. To přece není normální. To normálně člověk fakt nepochopí. Děkuji za to, že jste se vyjádřila, protože si myslím, že pro lidi taky trošku slyšíte názor jiný než oficiální nějaký proslov, kdy vlastně nerozumíte, co mu ten člověk říká, tak je lepší to říct autenticky podle svého. Takže za to děkuju. U všech stávajících senátorů my dokládáme, co ti lidé za 6 roků pro nápravu kolem vody dostali, jaké informace jsme jim dali, rozsudky, jak na ně reagovali a jak o požadavku nápravy, které jsou definované v té petici, hlasovali. V okamžiku, kdy mají informace, ví, že tady v řadě případů korporace jsou u té vody díky nějakému protiprávnímu jednání a oni jako zákonodárci to neřeší, tak si myslím, že je třeba vyměnit zákonodárce a volby jsou cestou, kdy to lidé vlastně mají ve svých rukách. Jo? Takže děkuju za to, že jste souhlasila s rozhovorem, děkuju za to, že jste vyjádřila svoje stanovisko. No a ať se prostě lidem podaří zvolit takové rozumné lidi, kteří to tam nahoře za nás budou řešit, protože samo se nic nevyřeší. Myslím si, že to je velmi záslužná činnost. Uvědomme si, že vodu pijeme každý den, několikrát denně, že opravdu potřebujeme kvalitní čistou vodu a máme mít právo ji mít ve vlastních rukách a o ní rozhodovat a vytvářet si tu kvalitu.